Stavba roku 2019, nominace na titul. AFI Karlín Butterfly v Praze. Stavbu přihlásila architektonická kancelář CMC Architects. UPO Velké Poříčí, modernizace stávajícího vzdělávacího a výcvikového střediska. Stavbu přihlásila stavební společnost Stilbau. Drn v Praha. Stavbu přihlásila stavební společnost Hinton. Celková přestavba a rozšíření ústřední čistírny odpadních vod v Praze na Císařském ostrově. Stavbu přihlásila stavební společnost SMP.cz. Restaurace Solnice a pivovar Solnice v Českých Budějovicích. Stavbu přihlásil investor, kterým je společnost Salinum České Budějovice. Vodní dílo Šance. Převedení extrémních povodní v katastrálním území obce Ostravice. Stavbu přihlásila stavební společnost OHLŽS. Rekonstrukce arcibiskupského zámku a zahrad na hotel v Dolních Břežanech. Stavbu přihlásil investor, kterým je arcibiskupství pražské. Mateřská škola Nová Ruda ve Vratislavicích nad Nisou. Stavbu přihlásil investor, kterým je městský obvod Liberec Vratislavice nad Nisou. Ajurvédský pavilon v rezortu Svatá Kateřina Počátky. Stavbu přihlásil investor, kterým je společnost Šém. Stavba kolektoru Hlávkův most v Praze. Stavbu přihlásila stavební společnost Subtera. Modernizace železniční trati Rokycany-Plzeň. Stavbu přihlásil investor, kterým je správa železniční a dopravní cesty. Apart hotel Svatý Vavřinec v Peci pod Sněžkou. Stavbu přihlásil investor, kterým je společnost Kubík Sněžka. Centrála Československé obchodní banky v Praze. Stavbu přihlásil investor, společnost Radlice Rozvojová, člen skupiny ČSOB. Nízkoenergetické domy na Americe v Mníšku u Liberce. Stavbu přihlásila architektonická kancelář Hlaváček Architekti. Rekonstrukce historické budovy Národního muzea a výstavba spojovací chodby v Praze. Stavbu přihlásila stavební společnost Metrostav. Lávka pro pěší přes řeku Otavu v Písku. Stavbu přihlásila stavební společnost Metrostav. Korzo pod Lipami v Řevnicích. Stavbu přihlásila architektonická kancelář L. a Koumar Architekti.